you have a question? Yes, same one. Any? So Eddie asked about if you could tell us a bit more about soul contracts, soul agreements, and past lives. Okay. Tak já bych se chtěla zeptat na otázku ohledně různých dohodách duší z minulých životů. So, So this is a very interesting subject, and I find it very fascinating. Je to velmi zajímavé téma a je pro mě hodně fascinující. Like how you wanted to know about soul contracts? Yeah, how we all know each other and what we've agreed to before we come here. Jak je to úžasné, že ty naše duše se třeba znají z minula a na něčem se dohodly, aby se zase znova potkali a na něčem spolupracovali. Because we are in the matrix. You know that, don't we? We all know we're in the matrix. Protože jsme v Matrixu, to my všichni víme. Kind of. Because it's all being pre-arranged before we come here. Protože všechno už bylo nějak předurčeno, než jsme přišli sem. And when we take birth, our soul chooses a body. When we take birth, we forget everything we've agreed. A když vstoupíme do toho těla, tak zapomeneme všechno, co jsme si domluvili. And it's perfect. It's meant to be like that because otherwise we wouldn't learn the lessons we've come here to learn. A tak je to dokonalé, protože kdyby jsme to všechno nezapomněli, tak bychom se nemohli naučit ty lekce, pro které jsme přišli zase zpátky na zem. So, according to our karma means what actions we have done in over many lives. All this information is stored in our subtle body. Takže všechno, co jsme si takhle dohodli předem, ty kontrakty duše, tak všechno máme uloženo v tom subtilním těle. So, according to that, we then take birth, we choose a family where we're going to be able to live out that particular karma. Takže podle toho se zrodíme v určité rodině a podle toho, jakou máme tu karmu svoji. Yeah, and country and, specific time. V určité zemi, v určitém čase. And what happens is we make agreements with certain souls to teach each other things so that we can live out our karma but also help each other evolve in some way. A tak se domluvíme s různými dušemi, aby jsme se potkali a aby jsme si mohli odžít nějakou karmu a posunout se tak dál. So everything is I want to say ordained, no, that's the right word. Predestined? Yes. Takže všechno je předurčeno. So I've seen it many times, and also I experienced this where I feel connection to certain souls, or certain souls feel the connection, so they spend a lot of time together, just as friends or as relationships or whatever. Že už jsem to mnohokrát viděla a jsem to zažila, že některé duše mají silné spojení a pak spolu stráví spoustu času jako přátelé nebo v nějakém partnerském vztahu. And there is attraction, so you feel very good together, you feel resonant with this person. A tak
cítíte You won't mean it to go. no, it's okay. Tak cítíte velmi silné spojení a že spolu jako rezonujete. But somewhere along the way you will trigger each other very deeply. Ale někde po té cestě trigger. Bring up some trigger. Jo, že někde po té cestě pak můžete si spustit něco velmi silného vzájemně. And so that is part of the agreement to enable us to become free from whatever the trigger is that is coming up. I'll give you an example. A to je součást té dohody, kterou ty duše uzavřely, že vlastně něco takového se může uvolnit a vyčistit. So there is a couple, they are friends of mine, and one of the girl has the very, very deep samskara that she cannot trust the men, and that she has like a low self-worth because of previous things that have happened to her. A dám vám takový příklad. Mám přátelé, je to pár, a ta žena má takovou hlubokou samskáru, že nevěří mužům. And the man, in the relationship, he didn't want to tell everybody that he was in a relationship. And he wanted to keep it like secret, but wanted to be like, loved her and wanted to be with her, but just felt that it would be better and more authentic in the relationship that people didn't know. A ten muž zase měl potřebu ten vztah udržovat nějak potají, aby o tom nikdo nevěděl. So that of course triggered her her low self-worth and her distrust, like why he doesn't want to tell everyone and what that he's doing, must be doing something and da. A tady to jeho chování jenom podpořilo vlastně to chování té dívky, která najednou vlastně pocítila ještě silnější tu nesebedůvěru a vlastně tu nedůvěru i k tomu muži, že co vlastně teda dělá, když jí nechce představit a nechce to vlastně na veřejnosti ukázat, že s ní má nějaký vztah. So can you see, like, that agreement was made perfectly so that could all come out, and she could like start to grow from that. She could get past that. If he wasn't triggering it, then she'd be just like, oh, la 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 la, I'm fine. But she needed that him to behave like that so that she could become free from that illusion. A tak to bylo úplně dokonale vlastně vytvořeno, protože touhle situací vlastně ta dívka byla nějak jako, to byl ten spouštěč k tomu, aby na tom mohla pracovat, aby to mohla nějak transformovat, protože kdyby to tam nebylo, tak ona by si myslela, že je vlastně v pohodě a nic by neřešila. And especially after Shaktipad, Shakti would like to really clean everything in every way, in our meditation and in our daily life.
A speciálně po Shaktipátu Shakti chce vyčistit úplně všechno. I v meditaci, i v tom našem denodenním životě. And this couple I'm talking about, they got Shaktipat. A tento pár, o kterém mluvím, oni dostali Shaktipát. And they've been able to work together through their themes and been able to see, because of the raising of their consciousness, she can see that that's her stuff and that's his stuff, and they can work through it together very, very consciously. It's a very beautiful relationship. A oni mají moc krásný vztah a díky tomu, že vlastně s tím pracují, že to jejich vědomí roste, tak dokáží vidět, že vlastně ta dívka, že tohle je nějaké její téma a ten chlapec, že to je zase nějaký jeho příběh a dokážou s tím pracovat a mají moc krásný ten vztah. So, yeah. So what I want to say now is like very, very important after Shaktipat to know that these intense connections and soul connections, they become stronger and quicker, and so that you can just, Shakti's just like do, let's get this all out in one big mess, like do, let's put all these souls together, like do. Takže je dobré vidět, že po Shaktipátu někdy Shakti chce jako urychlit tady ty setkání těch duší a pak to jde jako za sebou a buch a prostě Shakti to chce všechno najednou vyčistit a někdy to vypadá jako velký nepořádek. And what I realized is only love is real. A co jsem realizovala, na co jsem přišla, tak je to, že jen láska je tou pravdou. All this is for love, is because Shakti wants us to grow. This is why we came. Že tohle všechno je z lásky, že Shakti chce jenom, abychom rostli. A to je proto, proč jsme sem přišli. And the ones that hurt us the most are the ones that love us the most. A ten, kdo nás nejvíce zranil, tak ten nás nejvíce miluje. Because their soul has chosen to give us that experience so that we can grow. It's not so that we get, pain and suffering and down. It's so that we can evolve. Protože ta jeho duše nám dala zrovna tento zážitek proto, abychom mohli růst a abychom se mohli rozvíjet. So it's our duty, really, and to be really, really honest with ourselves when something is triggering us, when something is like making, that feeling like or emotion comes and you think it's that person or you think it's that place or the situation or whatever. Really, it's just something is coming up to make us free. Takže co je důležité, tak je být k sobě upřímný a vlastně dívat se na to, co nás dráždí a co to v nás vzbuzuje za emoci a vnímat to, že je to jenom něco, co potřebuje jít ven a od čeho se chceme osvobodit. Only love is real. A jen láska je pravá. Shakti told me like a million times in meditation. Shakti mi to už řekla asi milionkrát v meditaci. We are very slow learners, but never mind. And it's okay if we make mistake and if we blame someone or if we don't understand truly what's happening. It will happen again, don't worry.
A je to úplně v pořádku, když uděláme nějakou chybu, nebo když někoho obviníme z něčeho, nebo když prostě něco nezvládneme. Nebojte se, ono se to bude ještě opakovat. And another thing I have learned that what I've seen is, sometimes souls are attracted, and it might only need to be like, you might only need energy just to connect for a moment, and that is all that's necessary for the energy exchange that needs to happen. But we entangle. We become attached. We think, oh, this soul is so amazing, oh, I have to spend my life with them, and or whatever. A co ještě jsem se naučila, tak je to, že třeba ty dvě duše se potkají jenom, aby si vyměnili nějakou energii nebo nějakou zkušenost a třeba se mají potkat jenom na tu chviličku. Ale je problém v tom, že my se do toho zaplítáme a my se k tomu připoutáváme a pak si myslíte, je to nádherná duše, s tou jsem možná měla strávit celý život. What did I say? You said that we are entangled and we Oh, attach yeah. to it. But that's okay. That's our humanness, But just try to have discernment. Ale je to v pořádku, to je ta naše lidskost. Ale zkuste mít to rozlišování. See the lessons that are just there in every moment. A zkuste vidět ty lekce, které k vám přicházejí v každém okamžiku. Can I follow up? Yes, of course. When we continued the conversation, it was about essentially to what end. Essentially, to what end we play these roles and we go through these lessons. What's the ultimate goal? And why do we do this? Just for fun? Yeah. We are sadistic. Byla otázka, proč to všechno teda děláme, jaký to má smysl, jaký to má cíl. A Jyoti, jestli to jako děláme jenom tak pro srandu, a Jyoti říkala ano, že jsme trochu sadističtí. No. So which is it? On one level, it looks like, what the hell are we doing? Like, if you look on the surface, it all seems quite cruel. I remember you saying it seems very cruel. Ne, je to tak, že jenom na tom povrchu, když se na to podíváte, tak to vypadá jako peklo, že to vypadá, že je to všechno někdy strašně kruté. But the whole meaning is that, there was this choice. Maybe I, again, go back to the beginning. I'll go back to the beginning. That there was no beginning, but I'll go back a bit. Já se teď vrátím trochu zpátky na začátek. So, there was a long time ago, long time ago, there was only love. There was only presence. Kdysi dávno byla jen láska, byla jen přítomnost. And there was a choice made to take this journey into separateness so that we could realize our oneness. A pak přišla ta volba jít
k té rozdělenosti, abychom mohli pak znovu objevit jednotu. So there was a strain of consciousness that wasn't expected, and somehow we got a little bit distracted by the separateness. We became attached to our separateness. Ale to vědomí nepředpokládalo, že se tak připoutáme k té rozdělenosti. So it's taken a little bit longer than we thought. Takže to teď zabere trošku déle času, než jsme si mysleli. But that's the thing, we are just returning to our truth, our oneness, our pure love, consciousness, super intelligence, as Swami Ji calls it now. So nice. Ale to je jen to, že se vracíme zpátky do té jednoty, do té lásky, blaženosti, do toho super vědomí. And then, yeah, we just return to bliss and love Vracíme se do té blaženosti a do lásky. and all pervading, A toho stále přetrvávajícího. and enjoy. A užíváme si to. And hopefully nobody decides to do it again. Oh, I'll just do another experiment. This. Or maybe that's what happened, I don't know. We don't know. A doufejme, že se neuskuteční znova tady ten experiment. Ale kdo ví, třeba zase jo. So, what should we do? Just We can do meditation. we can do meditation. Thank you.